nad Hamrem viselo to, že musí z Hamru. Protože tehdy v 60. letech tam začala intenzivní těžba uranu a uvažovalo se o tom, že se středisko přestěhuje do ostrova nad Ohří, do objektu uranových dolů, ale pak vyšlo, že se stěhujeme do Zahrádek. A bylo to největší středisko až do roku 1983, než vznikly Poděbrady. A tím, že se tam sešli všichni studenti všech oborů, nejen humanitní, protože v Hamru byli jenom humanitní, společenskovědní a umělci. A tady to byli ekonomové, technici, přírodovědci, veterináři. Prostě tím pádem se také přišlo velmi mnoho nových vyučujících. A to už prostě v takovém počtu, už ta rodinná atmosféra toho Hamru se obnovit nedala. A navíc jsem tam zažila rok 68. Jednou při hospitaci v Zahrádkách zabloudil v těch zámeckých chodbách sám děkan fakulty jazykové a odborné přípravy. To bylo historické setkání, protože jsem ho doprovodila teda tam, kde byl ubytován. A po cestě se mě zeptal, jestli bych nemohla nebo nechtěla přejít do Prahy. Tak samozřejmě na tohle se neřekne ne.